ライブは。ダブルプカって言われた。いやー、It's a fine nano。しないで。Dobré, máme další fašku? Nemáme. To děláme jak naposled, ne? Taky zase někoho okradem? Klidně, no. Co tam na to? Ne, ten producent byl úplnej smrt. Ne, prostě to nepochopil. Jak nemám? Ty vole, jsme ho zabili. Do prdela. Píči, ty vole, zdrháme. Co se děje? Vítej v... Říkejme tomu třeba čekárna. A já? Já nejsem nic víc, než kom u vás na zemi. Říkáte Bůh. Bůh? Co? A co moje žena? Tvoje žena. Tvoje žena. Ty se ocitneš na neznámém místě. Nevíš, co se vůbec děje. A první, co tě napadne. Moje žena. To je to, co na vás lidech miluju. Posaď se. Tak co? Tvoje žena už tě několik měsíců podvádí. Počkat, podvádí? Ocitnu se na divném místě s chlapem, co mi říká, že je Bůh a že mě moje žena podvádí? Dobrý vtip, a na tohle pak nemám. Nevěříš? Tak se podívej. Počkej, někdo mi volá. Počkej, to je Šimon. Halo? Tak co, dostal si tu práci? Jak kokot? Takže se mu tvoje hudba nelíbila? Tak se na to prostě vyser. Asi na to nemáš, no. Prosím, zpamatuj se. Najdi si normální práci. Máš rodinu, sotva vyžijeme. Začni někdy myslet na někoho jinýho, než sám na sebe. Co se stalo za to? Nevím, znělo to, jako by dostal ránu. Pane Bože. Jak pane Bože? Když se mu něco stane, můžeme utéct, jak jsme vždycky chtěli.
Co to bylo? Pohled tvojí manželky. Počkat, a co tady vlastně dělám? Umřel jsi. Fakt? Fakt? Nemáš cigáro? Myslíš, že se tady může kouřit? Já myslím, že jsme v nebi, ne v očistci. Dělám si prdel. Pane bože, teda, sorry, víš, jak jsem to myslel. V pohodě, já jsem zvyklý. A jak to, že jsem všechno viděl tak detailně? Vy lidé to vlastně ještě nevíte. Jste všichni vlastně jeden. Počkej, takže Buddha měl pravdu o reinkarnaci a tak? Počkej, nech mě domluvit. Možná jsem to špatně vysvětlil. Ty jsi všichni. Každý jeden člověk, celé lidstvo. Jsi Hitler a 6 milionů Židů, které umučil. Jseš Martin Luther King a každý Černoch, kterému pomohl. Takže i ty zmrdi, co mě ukopali? Co když jsme ho zabili, ty vole? Zdi, nikdo se o tom nedozví. Co když? Ne, nebudem to řešit. Ale tak jdem s Filipem domů a jděte taky radši než toto. Tak čus. Tak čus. Martine? No? Nebojíš, všechno bude v pořádku, věř mi. Prdele, jak to může být v pořádku, ty vole, málo jsme ho zabili. Myslíš, že pro nás to budou fízlové? Budou. Vyjdu hlavně, když tě chytí, taky nic neříkej. Takže jako když mě chytí, tak jdu sedět, ne? Ne, neboj. Foto je přece právník, ten nás toho vyseká. Jsi si jistý? Jsem, neboj. Tak čus. Jdeš se mu vyspat. Martine, kde jsi byl, prosím tě, celou tu dobu? Já jsem se o tebe strašně bála. Prosím tě. Kolikrát ti mám říkat, že se mi nemusíš bát? Ne, ta tvoje parta, ta na tebe má fakt hrozný vliv. Ježiši, mami, klid, snad vím, co dělám. Niku, neudělal bys mi prosím něco k jídlu? Jo, co s tebou můžu dělat? Co jsi tak dělal dlouho venku? Nic, jsme byli s klukama v parku. Takže jste zase chlastali? Ne, no, tak trochu. Co je s tebou? Ne, co celý klepeš? Neřeš to, ty. Nelži mi. Ne, ne. Co je s tebou, řekni mi. Co mi musíš věřit, musíš mi věřit, já ti chci pomoct. Řekni mi, co se děje. Dobře. Jsme prostě byli v parku. A pili jsme, hulili. A došel nám prostě alkohol. Neměli jsme prachy, nic. Našel kolem jeden prostě nějaký týpek. Jsme si řekli, že ho okradem. No a prostě jsme ho zbili. A okradli. Takže došlo k nějaký spravedlnosti? O jaký spravedlnosti to mluvíš? Jak chceš trestat sám sebe? Takže nic. A co ta děvka? Chvíli pro tebe truchlila, pak její milenec požádal o ruku a pořídili si dítě. Takže můj život neměl žádný smysl? Žádný odkaz? Takhle to brát nesmíš. Tvůj život byl součástí něčeho většího. Nezapomeň,
Ty jsi všichni a všichni jsou ty. Takže já jsem Bůh. Vidím rudý nebe, hvězdy narážející do sebe, slzy na tváři, růže uvadající pro tebe, zlomený srdce a těla vlající ve větru, hlavní postavy, příběhu bez smyslu, stojící ve světlu, bez jakéhokoliv důvodu, křičím naproti zrcadlu, že takhle dál nemůžu, že už nemůžu chodit po tenkým ledu, bez jistoty, co bude zítra, další prázdný den, do večera od jitra, a když na chvíli naděje svítá a na lepší dny se blízká, tak si já idiot zakraju oči, zalezu před světlem a vylezu až noci.